Servus a vítejte. Musím apelovat na celé lidstvo, samozřejmě skrz vás, mý milí diváci, aby se celé lidstvo vysralo úplně totálně na celý výzkum umělé inteligence. Protože když umělá inteligence nedokáže říct, pro použití téhleté rukavice musíš to tlačítko držet, nestačí ho zmáčknout, ty kreténe, tak v tom případě je umělá inteligence úplně na hovno. A musel jsem se na to přijít já sám. Takže vyskoumejte radši něco jiného než umělou inteligenci. Například... To je fuk, něco jiného. Tak, já jsem si svý řekl, takže můžeme zkusit další. Další. Tamhle jsou lasery, super. Aha, ty vole, jak se skáče. Jo, počkat, tady, jo, na šipkách, aha, tak já to hraju zase. Co to? Hej, mohl bych? A kurva vole. Hej, pičo. A proč tam? To v životě nemůžu stihnout, ty pič. Pič, já jsem kokot. No, nevadí. Ale já se nikam jinam nedostanu. Jo, počkat, na... Tady. Co? Whee! Dobrý. Uj! Tam se nedostanu. Píč! Nedělá ty ze mě prdel. Já asi musím tudy. Můžem to... Nemůžem to zkusit. Ty vole do píči! Já jsem idiot. OK, tak možná umělá inteligence by mi mohla říct... A co se stalo teď? K čemu to bylo, vole? Můžete mi říct, k čemu to bylo, ty vole? Naprosto totálně hovnu. Píči. Kurva, kde jsou ty vymrdaný? Ty vole, jsou tam někde v pí... Co to dělá ale, ty vole, by mě zajímalo. Kurva, já to Moment. Co? Tak se dostanu tam někam do prdele. Jo, tamhle potřebuju. OK. Ty vole, skočím přímo do toho, já jsem taky čur. Do pí... Jo, počkat, ale tady to nevede nikam, ty vole. Děláte si ze mě srandu. Jo, počkat. Aha. Tak teď už tomu chápu, možná. Ale tamhle mi je to stejně úplně k hovnu, že jo? Moment, tak něco zkusíme, jo? Takže takhle. A budeš čumě, co, vole? Tak. Blup. Dobrý, a k čumě to... To mě jaksi počkat. Hej, moment. Ono to tam není. Ty vole. Já se tam stejně nedostanu. Do píči, vy jste kreténi. Seru na to. Otevři to. Tak, ale teď nevím jako co s tímhle, vole. On mi úplně hovnu. Hej, já jsem... OK, možná jsem si měl vybrat něco lehčího, třeba Dark Souls. Píči. Dobrý, a to mi je úplně hovnu. OK. Yes! Prděle! Dobrý, takhle si myslím, že to bude snazší. Tak pojď, vole. Dobrý. Typi. A co teď? Takže jdeme na to. Drž hubu! Ty vole, tam mi scházela tady, ty vole, kunda, vole. Umělá inteligence, vole. Prdele. Hej, pičo. Dobrý, moment. Můžu? Ne.
Dobrý, tak, co? Hi, to je super, ty vole, jak jsem se dostal úplně na... K čemu jsem to... Aha, už tomu začínám chápat trošku. Počkat, moment. Takhle. Tak. Prdele. Kurva, já se... Takhle. Je to pořád, nebo není? Já jsem pí... Já jsem blbec! To prdě do hajzlu, vole. Dobrý, takže si otevřeme tohle. A pak by to možná mohlo fungovat. Možná, jo? Nechci jako tvrdit, že to fungovat bude, protože určitě nebude, vole. Do píči! Ale kdy to bylo zavřený zase? Hej, do píči, jak to, že se to zavře, vole? Tak, jdem. Teď je potřeba... Asi rychlost. No, to mě je tak trošku kovnu, ty vole, tady v tuhle chvíli rychlost. Já se poseru. Já se, vole... Píči. Jestli to nedám, no tak už nemám kam jít potom, ty vole. Já nemám kam jít? Dobrý! Píčo, vole! Tak, jdeme, vole. Hele, teď! Teď nebo příště. Dobrý. Hej, jedem. Vymr... Já jsem kokot, vole, já na to mrdám, já nejdu rovnou, vole, mimo, já se tam schovám, vole, na tu druhou stranu, vole, na to seru. Do píče, já jsem kokot! Super, ty vole. No, a je to, vole. Dobrý. To sno... Hej, děláte si ze mě pr... Ha, mám tě. Držu. Hej, děláš si ze mě prdel. Jak to... Co to za píčovinu? Hej vole, tak jsem kokot! Můžeš... Píčo vymrdaná! Já jsem zmač... Do prdele jebu to, vole. No nic, ty vole, tak tohle asi nebude úplně jako... Co když to musím... Blbost. Nebo není? To nestihnu, vole. No i když možná... Možná, že to fakt musím udělat takhle, protože ty vole... Ty věc je to za píčovinu. No tak to jsme, dámy a pánové, naprosto totálně v prdeli. OK. No ale abych se tam stejně nedostal potom. I když možná, že jo, ty vole, možná, že fakt jako bude potřeba, ty vole, bude potřeba do píči. To si ale děláte prdel, ne? Jak to mám si udělat, vy kreténi? Počkat, tady odsud se nedostanu, to znamená, že já to nechám. Čka, co teda? Tyve, to nejde, vole. To nejde. Jestli tohle je na rychlost, vole. V životě nemůžu dát, ty píčo. Hej, moment, vole, kde mám ten druhej, vole, do píči? Tady mám další dva. To si musím otočit a dostat se... Jak se dostanu přes tohleto, vole? Prdele, vole. Jdi do píči, kundo!
super, tady mám tohle, vole. To je bezva, vole, to mi je úplně hovno. Tohle mi je taky úplně hovný, no. Ty ve, děláte si prdel. No, tady se nedostanu. Jděte do prdele, čuráci, vole. Jak otevřu prdele, tady to musím. Tam se musím dostat. Hej ty vole, to je v píči! Já musím tady, vole. Tak, pojď. Jas! Píči, vole. Tak jo, musím tímhle tím způsobem. To je skvělý, ty vole. Vy jste fakt géniové, do píči. Vy jste fakt banda mamrdů, ty vole. Tak pojď. Takhle. Tak pojď. No tak ty pičo, ty bys měl hned ty kreténe vypráskaná. Pičo, vole. Dement, vole, vyjebanej. Já to už nechci hrát. Prostě hned, jak, vole, dostanu jedno jediný, vole, posraný Zelfborn, tak jdu z tohohle kola do prdele. Hej, teď nevím, na co jsem myslel, vole. Asi na to, aby mi to uřízlo péro, vole, nebo nevím, vole. Protože jsem skočil přesně, ty vole, v dobu, kdy se to... Já jsem... Mohl bys ty kreténe vylíst, vole? Tak, ještě pár pokusů a pak to tady budeme asi... Tak pak to tady asi střihnem, ty vole. Tak, a teď! Teď, nebo příště. No tak podělej! Ty kret! OK, já to stříhám a až budu tamhle, tak to, tak se zase uvidíme. Dámy a pánové, jsem tam. Stálo mě to asi 1000 milionů let života a jestli to teď poseru, tak se asi půjdu zabít. A nemyslím to obrazně, já se opravdu zabiju, já otevřu okno a vyskočím z něj! OK, teď by to snad... Jdi do prdele! Pičo! Víte co? No tak... Ty pič... Mrdám na to, vypadni, vole, kundo! Ty pičo... OK. Dobrý. Nenuďte mě, prosím, abych to hrál znovu. Děkuji. Tak. Dobrá. Aha, moment. To je laser. Jo. Vypadalo to jako laser? Nevím, jestli jdu správně. Do píče! Teď jsem si nevšiml, jestli co bylo, kurva, no nic. Píči. Takhle. Jak se tam... Děláte si ze mě prd... Tybe, co to kurva jako má znamenat? Jak je možný? To si děláš prdel, ne? Moment. Jo, dobrý. Tady. Paní, nevím sice, co to dělá. Dobrý. Dobrý, něco jsem dokázal. Dobrý. To, že tohle nefunguje do prá! Tak, počkat, ty vole, teď to poseru zase, že jo? Už jsem chtěl skočit dolů, ty vole, když to... Dobrý. OK, píči, kurva! Vymrdaná, skurvená píčovina! Jebat, vole, tak, jedem. Jo, tady. Tady. Dobrý, máme jedno a já se tam nedostanu už. Aha, takže já stejně musím tudy, vole.
OK. To, že to tady nefunguje do píči. Matka vole. No nic. Tak. Jenže? No, jdem to zkusit. Jo, počkat vole! Aha. OK. Tak, dobrý. Ať jo, prdele. Kurva, jo, tamhle. Jasný. Já to mrdám, vole. Naserte si, kreténi, vole. Tak, hotovo. Máme další úroveň. Hihi, super. A skoro na 100%. Prince, co? A mrda. Prince? Ne. Co to kurva do prd? Jdi do hajzlu. Máme 60 minut na záchranu naší princezny. No to snad ne. Auriel, jaká princezna? Nejsem žádná princezna. Lesto, cože? Máš pravdu, skelete. A taky nemáš 60 minut. Ale jak tak koukám, maximálně 10. To si děláš, prd... Zkusíme to. Jo, tak zkusíte to. To je mý záchranný tým. Prej to zkusí. Výborně. Je nějaký nerudný. Zkusí pospíšit, než ho ten laser uškvaří. Sklapni! Jak to asi udělat, ty vole? Jak to mám asi udělat, ty pi... Hej, ty seš nějaká chytrá, ty vole! Aha. No, k čemu mi to je, ty vole? Jo, počkat, už to chápu. Možná. Ne, nechápu. Do píči! Já jsem kokot! No nic, tak tady budem potřebovat... Tohle jsem si nezasloužil. Fakt ne. Letím do vesmíru, dám si zavírat černé díry, zachraňuju lidstvo, a když už si myslím, že budu mít svatý pokoj a zařvu, tak ne. Přijde umělá inteligence, která za to všechno mimochodem může, navíc s podavačem kafe, a začnou mi říkat, že mě, prosím pozor, zkusí zachránit. Ne, a nepřeháním. Tohle je tak nefér. Mohl bych být v nebi, nebo klidně v pekle, všechno je lepší jak tohle. Ten laser na mě míří už tak hodinu, smířil se se smrtí, přiměl jsem se věřit v 30 náboženství a najednou jsem vpadne na posledních 10 minut AI, která mi oznámí, že to teda zkusí. Hele, jako v pohodě, kámo, jo, ale já fakt jako... Já fakt jako nemám na to, abych poslouchal. Do prdele, ty vole! Jak to mám si udělat? Kde seš, ty kreténe? Píči, vole. Hele, kromě toho, že jsem... Píči. Ty vole, můžeš... Můžeš, ty vole! Kurva fungovat. A to mi je hovnu, vole, totálně, naprosto úplně. Dobrý. K čemu je tohle? Aha, já to potřebuju. Do píči, ty vole, já to mrdám, vole. Dobrý, no. Tak, jdem. Tak, takhle, OK. Můžeš jít? Aha, ne, nemůže jít. Au! Aha. Kurva do prd! No nic, kámo. Je to všechno v píči, vole. Dobrý. Do prdele, ty vole, no, tak to jsem už prdeli. Ne, dobrý, nejsem. Paráda. Tak, dělej, vole! Nemám na to celý den, kurva. Tak, jedem. Mohlo by to fungovat? Jo, aha. Ne, nemohlo by to fungovat. Hej, já se...
To je nějaká... A jedno. Do prdele. Co jsem si pomohl, ty vole? Asi vůbec nic, vole. A počkat, když to... Tohle mi upeklo. Je počkat. Prdele, vole. A jak to mám asi udělat, ty vole, do píči? Vy jste se úplně posrali, ne? Já tady fakt nic nemám, ale jako. Takže děkuju, vole. Vypadněte. Přestaň se vztekat a řekni nám něco hezkého, vaše výsosti. Potřebujete mě. Jako jediný znám přístupový kód do řídící kabiny. Omyl. Ten zná i kapitán Jetson. Ty víte snad všechno. Ty vole. Do píči. Hej vole, já jsem normálně naprosto totálně píči! Hej, tohle mi mrdá, vole, do píči. Co tady mám asi kurva dělat, vy kreténi, do píči? Když ta inteligence umělá je úplně na hovno, vole, do píči, že mi nedá ani pomrdanou mapu skurvenýho, vole, tady toho levelu, vole, do píči. Tak co mám dělat, tohle? Mám mrdí, vole. Jík píčo, vole. Pojď dolů. Dělej. Jík, vole. Se zbavím tam toho, vole. Nezbavím se ho. Ou, počkat, počkat. Aha. Tak dík, ty vole. Můžeš, ty vole. Děkuju. Tak, čemu mi to je, vole? Plně totálně k hovnu. Aha. Jak jsem řekl, úplně totálně k hovnu. Protože do píči já to mrdám. Dík, ty vole. Mohlo by to... Hej, do píči, jakým způsobem, vole. No super, tohle mi je taky k hovnu. To je super, já se ale potřebuji dostat tamhle. Tak, poléz, kámo. Jík, ty vole. Čemu je tohle, ne? Ty píčo, vole. Hej, jako... Co mám právě teď udělat? Ty vole, to není možný. Tady nic není, ty vole. Hej, já jsem fakt asi úplně blbej, ty vole. Nebo fakt jako... Tak nějak jaksi úplně k hovnu. Ty píčo. No nic, já jdu hledat řešení a až ho najdu, tak se vrátíme, což bude mimochodem asi za milion let. Ty vole. Já fakt nevím. Fakt nevím, ty vole, tady fakt jako jsem ztracený. To je skvělý, ty vole, ne? A co? Co mi pomůže? Tohle. Nepomůže na hovno. Nepomůže akorát do hrobu, ty vole. Počkej.
počkat, ale já bych to mohl udělat do píče, já jsem kokot. Ještě něco mě napadlo. Ještě něco mě napadlo. A co jsem vyřadil z provozu, vole? Hovno, do píči. Já potřebuji tam ten druhej, vole, to znamená... Moment, to znamená, že já potřebuju... nějakým způsobem... A já to mám asi udělat vykreténi, ty vole, do píči. No tady to je super, vole, tady mi to úplně hovno, vole, tady to mi je taky hovno. Se vyřadí tyhle ty dvě, ale nevyřadí se... Nevyřadí se tohle, vole. No nic, já jdu hledat řešení a uvidíme se tak za milion let, jak jsem řekl. Neptejte se mě, jak jsem se sem dostal, ale nejspíš už se nedostanu nikdy zpátky, protože... tamhle... vlastně jak bliká to moje podobizna, ty, o tom bych neměl chodit. Tak nějakým způsobem, vlastně tady ten nade mnou, ta ocelová stěna, co zadržuje ten laser, tak se přeměňuje mezi touhle a touhle stranou. Takže, teď jsem jaksi v prdeli. Ty prdele, jsi až prdel! Ne. To ne. To kurva ne. Tak to je pěkně v píči, vole. Já už to nechci hrát. No nic no, budem muset trošku... Ale takže, nějakým způsobem, nevím jak. Tady to jsem majznul, tady to jsem majznul, tady to jsem majznul. A teď se to nějakým způsobem... Píči, vole, no, tak to je skvělý, vole, že to nefunguje, vole. Píči, vole. Kde zase budu lítat tak čurák, ty vole, nahoru dolů, vole, stejně se tam nedostanu do píči. Tak čo mi to je, ty vole. No tak, ale kurva píčo, vole. Jo, a je to tamhle, vole, no, to je skvělý, ty vole. A je bezvadný, to je bezvadný, ty vole. Píčo, vole. Prdele, to tady funguje do píči, kdybych tak věděl, jak jsem se k tomu dostal, ty vole. Mohlo by to, ty vole, nějakým způsobem? Tak, takhle ne. Ty vole, do píči. To je tak dementní, skurvená píčovina. Do kundy, vole! Já vůbec nevím, jak jsem se tam dostal, ty vole. Já vůbec nevím, jak jsem se tam dostal, hlavně. Já nevím, co jsem udělal. Tady to musím nějak... Au! Píč, já jsem čura... Hej, to je skurvená mrtka, ty vole! Já to mrdám. Já to mrdám, vole. Já jdu hrát něco jiného, vole, do píči. Ne, tady tu píčovinu, vole, do prdele. Kde, vole, pomrdaná umělá inteligence není ani schopná, vole. My, vole, oskenovat, vole, nějakou vymr... Nějakou omrdanou tady má puty, vole, do píči, vole. Kunda, hlavně, že ty, vole, ne, nenechám tě zemřít, neboj se, vole, pojď to náš, vole. Píča, vole. OK. Jak říkám, vůbec nevím, jak jsem se k tomu dostal. Nebo jak jsem se tam dostal. Mohlo by to trošku aspoň zafungovat tak, jak bych si přál. Ne, nemohlo, vole, do píči. Ačka, zkusíme jinak, vole. Zkusíme to jinak. Haló? Kundo jedna! Jak se tohle posralo? Ty vole, do píči, já musím... Já nevím, vole. Hej, ale já potřebuji... Divný, vole. Počkat. Tohle funguje.
Když teda vyřadím z provozu tohle, tak tohle nefunguje. Jo, takhle. Aha. Já to musím... Jo. Ne, do prdele, ne. Takhle. Tak. OK. Jsme dál zase. Co jsem udělal? Nevím. Co udělám, ty vole, tady? Do píči! OK, tak jako už vím, jak se tam dostat, ale nevím, co mám dělat dál, vole, tam. To je super. To je super, vole. Dělej, kurva. Tyve, tohle bude tak na píču. Tohle bude tak na píču. Tak, počkat. Takže takhle. Zapnem tohle, jasný. OK. Ačka, co když? Tak. No ale čemu mi to je, ty vole? Moment. Je úplně totálně k hovnu, vole. Já se tam... Ty ve k čemu mi je tohleto do píči, vole? Že jsem se dostal semhle, vole. Já to v životě nemůžu dát, ty píčo. Když to otočím sem, tak jsem v prdeli. Teď to ani neotočím tady, ty vole. To je skvělý, ty vole. To je fakt skvělý, vole. A dělej do píči. Říkám, tam se... Je vole, děláte si ze mě prdel. Děláte si ze mě prdel. Jak to asi vykreténí udělat, vole, do píči, čuráci, vole. Já to mrdám. Já tady nebudu se s tím srát, vole, vůbec mě to nezajímá. Vole, super, vole, já potřebuji... Jdi do prdele. A jdi do hajzlu, vole, kudo. Tak. Nevím, co jsem udělal tady. Já asi úplně jedno, ale jako... Ačkát, já potřebuji tohleto, vole, do píči. Ty vole, zapte mě někdo, vole, do píči. No nic, já to mrdám, já to fakt mrdám, já už to hrát nebudu, vole, mě to prostě, je mi to jedno, vole. Hele, Roto, vole. Sorry, kámo, fakt sorry, omlouvám se, mrzí mě to, ale... Ale prostě asi zůstaneš nezachráněnej, vole. Tak to znamená tohleto. Moment. Spadni dolů, vole. OK, k čemu to je, vole? Hovnu. Ty vole, já se fakt ale odsud nemůžu... Já se odsud nedostanu, vole. To je jediný co? Jsem přišel na to, že mi to pomůže sem, jenže... Jak jsem přišel následně, tohle mi je úplně k hovnu. Takže teď jsem jaksi v prdeli. Počkat! Já nebudu zas takovej čurák, sice mě to trvá trošku díl, ale ty vole, tady jako člověk nemůže čekat ty vole jako jednoduchý zacházení, vole. To znamená... Moment, jdi do prdele. To znamená, že já přece jenom tam budu muset jít, vole. Tak. Tak. Vyskoč, moment. Tyhle, tohle bude na čas, jako timing jak svině, vole.
Tady bude potřeba timing jak svině, vole, který já teda upřímně řečeno nemám, vole. Ale teď sledujte mistra, vole. Tak pojď, pojď, pojď. Teď! Dobře, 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 otoč to, otoč to, otoč to! Is the motherfucking genius! That's me! Tak, ok, uklidníme se. No, tak to jsme v prdeli! Do píči, k čemu je tohle? K čemu mi je teď tohle? Ty vole, co to dělá, vole, do píči? No to je super, že to přestane svítit, vole, k čemu mi to je dobrý, ty vole? Ty vole, teď já se z toho posedu, vole. Moment, moment, moment. Já musím tam. Tam si myslím, že... Ty vole, jako je tam určitý mrtvej bod. Ale k čemu je tohle, ty vole? Nebudem to zkoušet. Nebudem to zkoušet. Stejně jako když se dostanu dolů, nebo kdybych skočil teďko dolů, tak se stejně odtamtud nedostanu, takže... Vymrtky zasraný, skurlený, spíčený, dementní kundy, vole! Prdele! Čuráci zajebaný, vole! Do píči! A jak se to dělá? Chci udělat, vy debilové, vole! Mamrdi skurvený, vole! Víte co? Víte co, vole, vývojáři? Víte, co vám skážu, vole? Že jste vymrdaný, skurvený bastardi, vole, který si nezaslouží. Do píči! Moment. To. Dělej, do píči. Já jsem idiot! OK, hele, zkouším to, do prdele, ty vole, tady to mě taky sere, vole, do píči, že to pořád musím jak čurák, znova a znova a znova a znova, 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 prdele, jdeme, kurva, fix do píči, vole, zmrdí, ty vole, fakt normálně vám asi napíšu nepěkný mailík, vole, kreténi vyjebaný, že jste debilové, vole. Tak. Takhle, šup, šup, přeskočíme, dělej, vole, naskoč, tak, super, a jdem. Ty skurvy synu! Hele, dejte mi ještě pár minut. Maximálně 5. A já už na to mrdám. Jo, hele, posunuli jsme se dál, jo? Posunuli jsme, nebo takhle mrdám, jo? Tak jako chtěl bych aspoň něco udělat tady, jo? V tomhletom kole, kromě ty vole jednoho Soulburnu, což jako nebude úplně plodná epizodka, vole. Ale... Prostě... Dobrý, tak. A teď ale já vůbec nevím, jak bych mohl tady to udělat, ty píčo, vole. Já vůbec nevím, jak bych tohle mohl udělat, ty vole. Protože... Jako já tady nemám nic, kam bych se schoval, ty vole. I když... No, bude potřeba... Prdele, kurva, fix to, píči! Počkat! To píči! Moment. Moment, nebude to stejnej... Na stejnej způsob, ty vole. Nebude to na stejnej způsob. Moment. Dělej. Tak, počkat. Takže, blb! Vypadni, kreténe, jasný, tak a pojď, dělej, zavři se, vole, píčo! Tak, a jdeme. Uj! Píčo vymrdaná, skurvená, mrtko, vole, do píče, to mi sere, to mi sere. V klidu, vole, v klidu, jo, v klidu. Hlavně klídek, vole, hlavně klídek, vole. To je moje doména, bejt klidnej, vole. Takže... Není třeba se stresovat. Tak.
Takhle. Tak, pojď vole, dělej. Díky, tak. A jdeme. Jop. Tak, a teď. Teď. Blbost. Počkat. Jasný. No do píči. To znamená, já musím skočit tamhle, v tuhle chvíli. Tohle mi úplně hovnu. Tak, jedem. Tak, teďko skočíme takhle a pojď. Prdele! Víte, co myslím, že jo? Takže se uvidíme, až se mi to podvede. Jsem tady. Jenže teď vůbec nevím, co mám dělat, vole. Protože ty vole, tady se mi akorát, ty vole, teď jsem si uvědomil, vole, když jsem sem skočil, jak jsem dobrej, vole. Jenže teď se mi pomrdalo úplně všechno do píči. Protože nevím vůbec, co mám dělat. Tady je jenom nějaký vymrdaný, skurvený píčovinec, vole. No a k čemu mi tohle to... Co děláš, prdel, ne? No nic, tak to jdem zkusit. Tímhle tím způsob... Hej, děl... Ty vole, jakým způsobem to mám si udělat, vole, vykrajte. Hej, do... Já musím ještě... Ne, velvost. No teď už to nedám, vole. Teď už to nedám, ty vole. Jo, počkat, já jsem idiot, vole. Já jsem tak zblblej, vole, že... Já jsem se malem zabil. Ono stačí tohle. Ono stačí tohle. A jdi do... Mrdě! Skut! Spíšám! Mysleli jste, že jsem skončil. Mysleli jste, že to byl konec. Tak to kurva ani ho. Dupr! Ty pičo, jsem kokot. OK. Ještě jednou. Tak to kurva ani hovno, vole. Tady ta skurvená píčovina mě nezlomí, vole. Počkat. Jak to tady, ty vole, teďkonc... Do píči, moment, vole, já jsem to poslal. Ty vole, do píči. Ty, neposlal jsem to, že ne? Moment! Píči, já jsem fakt asi kokot, vole. Jak to? Já se posadu. To píči, ty ku... Aha, tak ty vole, teď jsem byl tak nadšenej, ty vole, že jsem to zase udělal znova, vole, že se z toho... Ty vole, do píči! Já to mrdám! Tak, pojď. Tak, aspoň uvidíte ten excelentní průchod. Tak. To je ono, vole! Šup! Padni, kundo, tak díky. A co teď, ty vole? Já musím... Počkat, takhle. Takhle. Jenže, ty, jak to mám udělat, vole, do píči? Já už vím, jak to mám udělat, vole. Uvidíme. Mrdám na to. Jenže já se teďko nedostanu. Do prdele! Jak se dostanu? Někam tamhle do prdele. Ty věděla, ty jsi ze mě prdel. Takhle. Hele, já vypadnu odsuď, kámo. Hej, do prd!
Seru na to, pičo. Aha. Kurva, to si děláš! Mohl bych aspoň ty pí... Jdi do prdele, vole, to jsem viděl, kurva, no, naser si, vole. Do pí... Dostanete mě odsud? Zkusíme. Jo, tak zkusíte to. To je můj záchranný tým. Prej to zkusí. Výborně. Je nějaký nerudný. Zkusí pospíšit, než ho ten laser uškvaří. Skapni! Tohle jsem si nezasloužil. Fakt ne. Letím do vesmíru, dáme si zavírat černé díry, zachraňuju lidstvo a když už si myslím, že budu mít svatý pokoj a zařvu, tak ne. Přijde umělá inteligence, která za to všechno mimochodem může, navíc s podavačem kafe a začnou mi říkat, že mě, prosím pozor, zkusí zachránit. Ne a nepřeháním. Tohle je tak nefér. Mohl bych být v nebi, nebo klidně v pekle, všechno je lepší jak tohle. Ten laser na mě míří už tak hodinu, smířil se se smrtí, přiměl jsem se věřit v 30 náboženství a najednou jsem vpadne na posledních 10 minut AI, která mi oznámí, že to teda zkusí. Hele kámo vole, já jsou taky nejsem úplně nadšenej do píči vole, jenže na tebe ten laser jenom míří vole. Já jsem z toho laseru dostal ty vole takový, já jsem těch laserů dostal do prdele takový množství vole, že si to ani nedovedeš představit vole. Pičo vole! A navíc vole jsem kokot, který si řekl, jo mám jedno, jenže to, že musím někoho zachránit, mě nezajímá, prostě jedno a jdu do prdele vole. Jenže druhá věc je to, jakým způsobem, za prvý se dostat tam dolů. Když to tady úplně ne jako dobře funguje. A za druhý, jakým způsobem kde najít toho bláznivýho nevím, co mi to pomůže, ale mrdat vole. Píč, já jsem kokot. A dělej kámo. Tak, pojď vole. Dobře. Dobře. Dobře, pojď kámo, pojď. Tyhle, to zvládneš kámo. Spadni dolů vole blbečku. Tak, vypadni laseríku. Tohle mi jako úplně hovno. Přestaň se vztekat a řekni nám něco hezkého, vaše výsosti. Potřebujete mě. Jako jediný znám přístupový kód do řídící kabiny. Omyl. Ten zná i kapitán Jetson. Ty víte snad všechno. Ty vole, ale jak já tady to mám udělat teďko v tuhle chvíli, vole. Jste se snad úplně posrali, ne, vole. Když tady prostě spadnout nemůžu. Moment, já dovím se zkusit. Ne, to prostě nepůjde. No do píči. No tak to jsem jaksi hodně v prdeli. Tyba tady to opakovat, vole, píčovina. Já se musím dostat... Cože? No tam něco padá, to je jedno, vole. Hej, ale jakým způsobem... Jo, počká, co když... Moment. Do prdele, tak to zkusíme zase od začátku. Tak. Dělej, vole, pojď nahoru, blbečku. OK. A k čemu mi to je, ale ty vole? K čemu mi to, jak si tohleto jako má sloužit? Do prdele. Tyve, to není možný. OK, tak nahoru už nejdu. A musím nějakým způsobem dolů. Jenže. Ono to nefunguje tak, jak bych si představoval, ty vole.
Já potřebuju nějakým způsobem vyřadit tohleto. Počkat. Že jo. Ale blbost. Protože... Jo, tamhle. Jasný. Pořád tomu nerozumím sice, ale... Počkat. Ne. Co když to... Blbost. Já to potřebuju sem. Ty pičo, si děláte prdel, ne? Tady to potřebuji dát taky do prdele, vole, to jako nevím kudy, vole, zmáknu. Prdele, teď jsem to zas posral. Ne, no, možná, že ne. Jo, tamhle seš, kámo, vole! Ale buď v klidu, jo, vole. Já na něco přijdu. Za milion let, vole. To už oba bude mrtvý, takže je to fuk. A mimochodem, za milion let se uvidíme i my. Mí bylí vážení diváci. No. Něco mi ukazuje tady na to. A... Co s tím mám jako dělat, vole? Nebo co mi to pomůže? Jak si netuším úplně. Mělo by to být ještě, že bych zkusil všechny tři vyřadit z provozu. Můžu nějakou nápovědu nebo do... Dík, ty vole! Vážně pomohlo. Ty vole, čemu to je tohleto? Počkat, zkusíme něco. OK, dělej, vylez nahoru, ty píčusy, dělej, vole. Tohle je divný. Tohle je divný. Tohle je víc než divný. Já jak si nemůžu vůbec nic udělat, vole. No jo, no, to se stává. No nic, myslel jsem si, že mi tohle pomůže, ono je to úplně k hovnu, takže já jdu zase se rozloučit a to už je asi 18. rozloučení, takže zatím. No nic, možná jste to tak nepocítili, ale dal jsem si od hraní pauzu a možná jsem si měl vybrat na návrat jinou hru, protože já už vážně nevím, já jsem fakt zoufalej, já fakt nevím, takže nechtěl jsem to nechat úplně bez rozloučení, ale tohle bude konec, protože já fakt nevím, co mám dělat tady, jakým způsobem bych to měl do píči, vole, jakým způsobem bych se měl dostat dál, co tady, vole, všechno, vole, co tady všechno prostě dořešit, ty vole, tou elektrickou rukavicí, prostě co tady vyřadit z provozu, abych, ty vole, si otevřel ty vymrdaný, skurvený dveře k tomu krotovi. Netuším, fakt netuším a jak říkám, nechtěl jsem, nebo nechci tohleto ukončovat bez rozloučení a asi slyšíte z mýho hlasu, že jsem fakt frustrovaný a jak říkám, měl jsem si vybrat jinou hru, ale prostě jsem si myslel, že by to, když už jsem teda zjistil, jak, že funguje ta rukavice nějakým způsobem, takže by mi pomohla, jenže píči, ty vole, takže by pomohla, jenže nepomáhá, prostě nepomáhá a hlavně já vůbec nevím, co mám dělat. Vůbec nevím, co mám dělat. Prostě mi tady schází nějakým způsobem náhled na celou vole mapu. Jo, protože nějakým způsobem se musím dostat dolů. Jenže když se dostanu dolů, nebo jak se dostat dolů, netuším, protože dole je ta elektrika. Nevím.
tohle je prostě ta elektrika, takže já nevím, jakým způsobem tam vlítnou. Takže možná, že tohle bude konec této série, možná, že ne, nevím, nechci nic říkat na 100%, protože jako nerad bych nebo rád bych tuhle tu hru dohrál a přidal se k tomu málu, kteří dohráli, ale nejspíš prostě se mi nepodaří udělat všechny levely na, abych sebral všechny selfboardy, pokud je to teda nutný, jo, což nevím. Což prostě nevím. A pokud jo, tak jsem v prdeli totálně, vole. Takže je to úplně jedno, protože jako všechny selfboardy sebrat, ty vole, to těžko. To je těžko, jo? Tady když prostě spadnu dolů, tak prostě jsem v hajzlu. Já se nejspíš nějak musím dostat tamhle. Ale mě to prostě... Jo, mě to prostě... Píči, ty vole. Jo, tady když se podívám, tak tam nevím jak, ale nejspíš se tam budu muset nějak dostat, ale jak říkám, pokud já se tam dostanu, tak mi to moc nepomůže, protože, nebo takhle, když se tam pokusím dostat, počkat tady, ne. Počkat. Ne. I když jako je to prostě blbost, že jo, ale... Takhle... Tam už je mi to jedno. Tam už se nějak žádným způsobem nedostanu. Jo, ale jak říkám, tady prostě nemůžu spadnout na tu elektriku. A tady vůbec nevím. Takže... Díky moc, že jste se podívali, doufám, že teda tato epizoda vás neodradí od sledování dalších, protože myslím si, že, jak říkám, nevím, jestli tohle bude poslední nebo nebude poslední, ale nejspíš budu přemýšlet, budu uvažovat o tom, jestli jo nebo ne, protože fakt jako mě to doslova zrujnovalo, teďko mě to fakt zničilo a jak říkám, úplně se mi do toho nechce pouštět dál, protože... Protože prostě nevím, už jako to ani nemá jako nějakou náplň, nějaký smysl, prostě nevím. Jo, říkám, ještě jednou omlouvám se, díky moc za všechno, mějte se a servus. Tak moment, ještě dodatek. Nějakým způsobem, nevím jak, prostě mi to dalo tip. Do píči, ty vole. Ono to vyjde. Nějakým způsobem mi to dalo tip. Já se poseru do píče, já jsem kokot. No super, ty vole, tak to je bezva. Tak mi ještě držte palce, možná, že se někam začínáme dostávat, nebo že se někam začínám dostávat. Ale maximálně 5 minut, OK. Dělej! Prdele, sjeď dolů, píčo, srmě, vole. Tak. A prd. Ty vole, do pí... Hej. Pardon, omlouvám se, prostě. Tak, já to... No, netušil, ale... To si děláte prdel, ne? No tak ale kurva do prdele. Dobře, zkusím se uklidnit. Ale ten laser mi v tom moc nepomáhá. Dělejte! Teď už vážně. Servus.